Mami, jak dlouho to bude trvat? Ještě chvilku, zlatíčko, potřebujeme více zlata. No, už tu máme hodně zlata, tak to by mělo na dnes stačit. Jdi do pokoje. OK, jdu. Lidi, myslíte si, že mě matka miluje jenom kvůli tomu zlatu? Dobré ráno. Dobré ráno? Musím ti oholit vlasy, ať máme více zlata. Ne, proč? Chceš dostat Zaracha? Ne. Tak ti jdu oholit hlavu. No dobře. V mysli ne, proč ve škole se mi budou smát? Hotovo a teď jdi do školy. No dobře, jedu do školy. Doufám, že se mi moje BFF nebude smát. Ahoj, BFF. Haha, ty už nejsi moje BFF, ty plešouné. Ach jo, proč? No už zvoní, tak půjdu do třídy. Půjdu na oběd. Hele, plešoun nám přišel. Proč mě tady nemá nikdo rád? Jdu pryč.